Yeah. Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího streamu tady u mě na kanále. Máme tady pátek, s ním konec pracovního týdne. No a dneska si dáme Grounded. Já doufám, že jste dorazili v dobré náladě, pokud ne, takže vám tenhle ten stream minimálně náladu zlepší. No a díky všem, co jste tady, pojďme pořádně nahypovat a nazdílet tenhle ten stream, ať se tady zase sejde co nejvíc lidí. Tak, každopádně vás tady ještě jednou vítám. No a pustíme se do toho, dneska bych měl tady zase v Grounded nějakou další prácičku, takže půjdem na to. Tak. Tohle to tady, takhle to, tak a bude to. Tak, continue. Kurník, a jdem na to. Jak se? Ale jo, jde to. Jak se máte vy, vážím přátelé, jak se? Nezapomeň zapnout chat a nejlepší zprávy. A jo, nebojte se, všecko bude. Všecko bude. Tak, jak se máte? Že vypadla beruška. No, to neslibuju. Jo, to jako neslibuju. Ale minimálně nějaká údržba tady bude a zamakáme na všem možném. Harvest is ready. Jo, a tady to můžeme sklidit. Nice. Hele, já bych si dneska chtěl asi udělat ještě jednu tuhle tu zahrádku možná. A tak, no, hele, tady máme normálně vodu, máme tady tuhle ty water containery. A ještě spoustu. Jídla máme, a ještě ne tak úplně spoustu, takže to bych chtěl dohnat. No a pak bychom se dneska mohli vypravit tady taky na nějaký, na nějakou prozkoumávačku a na všechno možné. Takže tak, chcem berušku. Můžeme zkusit dneska berušku, vážní přátelé. Ale jenom, když tady nahypujete kolik? 300 lidí online? Co? Je pátek, takže nevím, jestli to zvládneme, ale uvidíme. A hočil bych Abhida. To mám v plánu, ale to si chci nechat asi na video až. Čus, tak jsem tu, jak se? Ale jo, jde to. Děkuji, že používáte jak se, vážím přátelé, jste skvělý, nejlepší. Nejkulačovlinkatější. Jo, já tady mám ještě nějaký to jídlo. Tyčinky. Fiber bandáž. A máme spoustu raw science, ale to si nechám asi až na díl. No, nebo na díl. Jo, mimochodem, Mori, děkuji za první dnešní donate, 20 korun. Děkuji moc, přišel na začátku streamu. Pošlete Mori spoustu srdíček.
do chatu. Ježíš Maria. Tak, tady jsou mravenci. Taky bychom případně mohli zkusit dneska udělat tady ty vrátka. Ale na to budeme potřebovat, nějaký pampelišky. Takže co kdybychom tamhle... Hodlám trucovat celý stream, teď musím čekat až do pondělka, abych byla první s připnutou zprávou. Potržítko, ale ono se to někdy zase povede. Jasné, jasné, neperte se o tu připnutou zprávu, jo? Já tam vždycky připínám toho, kdo je první, to je jednoduché pravidlo, který dodržuju. Takže neperte se o to. Tak, hele, tamhle je pavouk, ale šel pryč. Já bych možná tady zkusil skopnout tuhle tu pampelišku a odnes tam ty stonky a uvidíme. Joj, co se děje? Mám tady pivko heč. Jožiš, Maria, užívej pivko. Kdo to poslal? Bububu, ne, jo. to bude Jerry. To bude Jerry, jak ho znám. Jožiš, Maria. Mám tady pivko heč. A tak užívej. Bubu, neheknu, hádej, kdo jsem. No tak to je jasný Jerry, tohleto. Tak, děkuju za 51, každopádně pošlete někomu, případně možná i Jerrymu, spoustu srdíček do chatu jako poděkování. A Mori za 50 korun, tak tež děkuju moc. Hele, tady máme Bérušku. To by šlo, ne? To by možná šlo. Já si tam odnesu ty stonky a zkusíme jí sestřelit. Tak. Dobré. Jak se máš taky? Ale jo. Ale hele, píše se to, jak se... Pamatujte si to. Tak, já to tady uložím teda. Vzhledem k tomu, že teďko se chystáme tady na jináčejší věci. A kde pak máme tu Bérušku? Já se tady napiju. Je super tohleto. Je to fajn. Tak, a op. Hele, dáme, máme Bérušku. No, ale já jsem vám slíbil, že Bérušku dáme až díl, ne? Tak já jenom vyzkouším, jestli se mi jako vyleze. A jakože ne, vyleze snad. No. Tohle bude ještě zajímavý. Hele, dobře, necháme to, pojďme zkusit tady nahypovat 300 lidí online, ať máte taky motivaci nazdílet a pak případně zkusíme tu Bérušku. A jestli se vám povede tady nahypovat 500 lidí, nebo 400, víte co budu hodnej, 400, tak zkusíme Bérušku bez luku. Co? To je na to. Chudák Bérůška, ta Bérůška není chudák, ta Bérůška doslova není chudák, ta Bérůška je chuligán. Fuj, ty pavouci. No, tak, začali bychom teda asi tím, že bychom mohli zkusit tady vybudovat nějaký ty vrátka. Mori, děkuji za další 20. Děkuju. 300 lidí tu rovná se zabití Bérůšky, hype lidi, přesně tak, vážní přátelé, hype, hau. A když mám Bérůšky ráda, tak tě zabiju taky. Ne, tak to nevadí, ne? To se nevylučuje. Taky třeba jako Hannibal Lecter měl rád lidi a zabíjel lidi. Jo? On je měl rád lidi vařený, že jo? Takže, hele, ono se to fakt jako nevylučuje. To, co se ale vylučuje, a teď opatrně kam s tím mířím. Tak, všechny vás tady každopádně ještě jednou vítám, zdravím a jak se máte dneska? Jak se vám daří? Tak. Pozdrav mě, čau, zdravím vás všechny. Čau. Jak se máte, chlapci, děvčata? A celé široké spektrum mezi tím. Tak. Jejda. Čím začneme dneska? 3, 2, 1, teď. To by šlo. To by šlo, tohleto. Sprintere, děkuji za 321, ale pozor. Pojďme tady zalézt do bezpečí. Vím, čím začneme. Doufám, že to budu pamatovat ještě po tom, co zatočíme kolem smůly za mistra Sprintera. Sprintere, děkuji moc. Zapoulej, ty brďo. Dobře, dáme si tady na chviličku. Na chviličku pouze chat pro
naše členy. Tak, já to tady jenom přepnu. No, to je nějaká nová možnost, to ani nevím. Tak. 3, 2, 1, teď. Každopádně, Sprintere, děkuju za nový top dnešního streamu 321. Pošlete Sprinterovi obrovskou porci srdíček do chatu. Vítej. Tak se máš dobře. No a... Trisko, Trisko. Já každopádně zdravím své členy. Rudoka Taurena zdravím. Čau. Václava Vilimovského také zdravím. Františka Stárka, děkuju pane. Martina Odvárka taky zdravíme. Čau Martine. Akraj 71 taky zdravím. Čau Wes, jak se vede. Petra Skácela. Čau pane. Huga z hor. Až z hor. Čau Hugo. Denčo Frcek, já to nejsem, ale zdravím. Zajímavé. Denčo, taky čau. Mori Verdu zdravíme. Čau Wes. Čau. Pokud náhodou máte člena, tak samozřejmě můžete napsat do chatu. Já vás jmenovitě pozdravím. Každopádně, Sprintere, děkuju moc za 321. Beruška. Beruška. No třeba bude, vážní přátelé. Tak pojďme pořádně nahypovat a nazdílet dnešní stream a všechno bude. Tak já to jdu zase přepnout zpátky na ten normální chat. Tak a bude to. Tak. Pojďme na to. No, já bych dneska začal tím, že jsme chtěli udělat ten... Sprinter! Pane Sprinter, děkuju moc za nového člena. Děkuju, taky tě samozřejmě zdravím ještě dodatečně. Každopádně pošlete Sprinterovi spoustu srdíček jako poděkování za to členství. Děkuju moc, pane. Děkuju. Pozval jsem přítelkyni, ale asi zapomněla. Cože, taková zapomnětlivá slečno, to je teda hezké. Dobrá. Miláčku, zmínil jsem děti 1989. To tam už si bude nějaká reference, no. Tak. Já jsem napsal zprávu, ty tam jako zapneš chat, pouze prošli a zpráva zmizela, jako dík. Promiň, taky napiš to znova. Díl té laborky, to bychom taky mohli bychom se tam potom vrátit a zkusit to tam ještě projít, tady v tom keříku. Tady v tom. Tak, já jsem chtěl začít tím, že uděláme ten jerky rek. A... Počkat, my na to nepotřebujeme beruští hlavu. To jsme potřebovali vlastně na sekeru. Že jo? Že jo? Jo. A na to potřebujeme Bombardier Party 3. No a já teď nevím, co z toho mám udělat. Protože buď uděláme sekerku, nebo uděláme ten jerky rack na maso. No. To je mi ale pěkné, vážní přátelé. No tak teď mi poraďte. Protože nevím, co z toho, to fakt jako... Jako můžem udělat v obojí, ale budem na to muset sehnat Bombardier Party. A sehnat Bombardier Party není vůbec jednoduchý. Takže, tak no. Sekiru. Jerkerek, na maso, sekiru. Řekni 333 stříbrných stříkaček přiletělo přes 333 kuřat. To řeknu v životě, to bych nevyslovil. Taky zdravím. Pane, dobrý den, pane. Petře, děkuju za 200. Děkuju moc. Pošlete Petrovi spoustu srdíček do chatu. Děkuju. Taky tě zdravím. Čau. Vítej na streamu. Ahoj. Z čeho se dělá larva Blade? Když se larva vybleje... Počkej. Larva Spike, Grubhide a Acid Gland? Na to bychom jako možná měli, hele. Čistě teroristicky. Ale... Insect Hammer, no to úplně nepotřebuju. Hele, vypadá to, že většina z vás píše, že sekera je lepší. Což asi schvaluju, protože ta nám potom pomůže ve spoustě věcech. Tak pojďme... Ne! Teď jsem to málem rozmátil. Tak, pojďme si tady vzít tohleto. A uděláme teda v tom případě, počkat, workbench. A uděláme tuhle tu sekérečku. Tak. No vida. Někdo nám tady
Co? Kdo to tady kráká? Jo, tam, jo. Location marked. Ale šoš. Tak, pojďme si dát ten location někam jinam, někam sem třeba. A pojďme si prohodit tu sekirku. Tuhle tu. Otázka je, z čeho se, čím se repairuje, nevím, to nezjistím, to je jedno. Tak, mohl bys udělat ten lepší look, pomůže ti při boji s Wolfspiderem a Bombardýrem. To je pravda, no. Ale bohužel, nebo takhle, my už ty kusedla máme. Insect bow. My bysme na to mohli mít, vážení přátelé. Špatně asi na mě vlezl bacil. Ježišmarja. Tak, choď do toho hradu. Tam půjdeme, ale asi dneska ne. To si schovám na potom. Jerkrek je lepší kůži z borůvek. Jelikož na crafty potřeba 3:1 a z usušení 1:1. Jasně, chápu. No ale já mám borůvky stejně daleko, no. Takže tak. Udělej si plynovou masku. To bychom taky potom měli, no, tu plynovou masku. Ale hele, pojďme teda tady dát tyhle to. Víte letit. Já to mám jako docela dost, tak já tam nechám předělávat 5. A pak si uděláme teda lepší look, no. Dneska, ty, já jsem to nazval, že já jsem šéf, ale já budu opravdu šéf. Jako s lepší sekírkou. A s lepším lookem. To nezní vůbec špatně. Každopádně ještě jednou vás poprosím o spoustu srdíček pro Petra z Kácela a pro Sprintera, jakožto držitele top donátu. Děkuju moc. Taktéž. Tak. Dobře. Uděl si plnou masku, potom keď projdeš tím plynem, tak tam je tajná laborka. Please, jinak jak se má holka, lebo mi povedala, že si neudělal dneska večeři. What? Teda, takovýhle fejky na mě, jo? Takovýhle fejky. A nebo ti někdo něco napovídal teda. Někdo se tam chlubí něčím a není to pravda. Zkus ten Larval Blade. Je dobrý ten Larval Blade? Já furt si připadám, že budu Blade z toho. Tak hele, máme tady aspoň jedno. Napůl. Tu. Proč nebyl ve středu Twitch stream? Já jsem nějak... nebyl úplně v nejlepší náladě, tak jsem si řekl, že to radši vynechám. Což já bych jako asi ten stream zvládnul, ale nekoukalo by se na to hezky a já radši předávám dobrou náladu, než špatnou náladu, takže tak. Rextry, děkuju za nového člena, děkuju. Pošlete Rextrymu taky spoustu srdíček do chatu. Takže si dneska dělal večeři. Nedělal. Rextry, děkuju za nového člena, děkuju moc, pošlete Rextrymu taky spoustu srdíček do chatu. Mimochodem Rextry a Sprintere, až budu streamovat Eggblock, tak se přihlašte, máte u mě se členstvím samozřejmě vlastní slepičku, takže vás tam přidám. Takže tak. Tu. Zase si hladový. Dneska ani ne, dneska je to v pohodě. Já bych skočil vyzkoušet tuhle tu sekírku, ale já tady nechci promeškat tohleto, už to skoro bude. Tak už to skoro. Vyzkoušej Larva Blade, za mě dobrý. Tak Larva Blade bychom asi museli používat se štítem, že jo? Ale tak jako asi proč ne? Tak, necháme tady kraftit tohleto. Vykraftíme teda ten look ve workbenchi. Tyjo, já si budu cítit úplně nabušený. Úplně vážím, přátelé. Hashtag hau. Tak, dobře. A máme teda v tom případě lepší look. Ten já si tady prohodím. A uložím si tady ten stávající, co jsme měli. No a... ten Larval Blade... ten štít máme, takže jako čistě teoreticky bychom ho mohli zkusit udělat. On dává poison, tyjo. To není špatný, ale. To vůbec není špatný. Ten damage teda jakože není tak dobrý.
zdaleka. Ale dobře, pojďme ho udělat, suroviny na to máme a ty suroviny teďko na nic jináčího nepotřebuju, takže můžeme to zkusit. Já si tady... Myslím, že bych si tady nechal tohleto, ať prostě nemáme takhle ucpaný inventář, jo? Ale uvidíme. Zprovoznil si někdy něco? Já jsem zprovoznila přehrávač na CD. Jo, hele, já jsem úplně kutil. Kutil tím jsem. Tak. A... Tak. OK. Hlavně žere málo staminy a bude dávat ten poison, takže hele, mohlo by to být docela dobrý. Chceš všecko, ale nevíš co dřív? Jo, no, je to tak. Co by se třepání za holku, ale s tou plnou maskou jsem to myslel vážně. Já vím, že si děláte srandičky, je to v pohodě. Tak. Já měl houbové řízky. Tak ty bych si nedal, ale šel bych normálně sbírat houby. To už si říkám strašně dlouho letos a ještě jsem se na to nedostal. Já totiž nejím houby, ale strašně rád je sbírám. tak, no a kamže jsme to chtěli jít? My jsme to chtěli jít možná zase na nějaký ty pampelišky, tak možná tady je jedna takhle poblíž. Tak to by se mohli sebrat, jinak budu koukat na šutry, tohle je normální peblet. Jestli se náhodou nevyskytují tady nějaký jinačejší, vonačejší. To je zase peblet. Tak jo, tak pojďme tam. Poberu zase jednu a bude to. Zkusíme tu sekirku. Co to tady? Jo, to je nosál zase. Hop. U tohle je problém, že to vždycky spadne na ty stonky. Tak, máme 4. A teďko se musím nějak dostat sem nahoru, no. Ah, dobrý, nemusím. Super. Tak jo, jdeme domů. Tato hra má oblíbená Grounded is best game. Jo, ale Grounded je super. Mě to hrozně baví. Hrozně mega motos. Jo, ale vypadá to hezky, ne, ta naše bejska už. Já pak potřebuju dodělat akorát tu plošinku dole na to zabíjení much a uvidíme, jestli bude fungovat. Případně bych to buď tam nechal, nebo zrecykloval, to se asi uvidí. Hraj ti starý česky za větší? Mohl bych. Ale to je starost budoucího na kaši. Já jsem měla před pár dny bramborovou kaši s kuřecím řízkem, aha. Dobře, no. Dobře. Tak. Já se bojím po poslední zkušenosti s anafylaktickým šokem se bojím. Jožiš, Maria. No tak to není úplně hezké, no. No a říkám si teda, v tom případě, co budeme potřebovat, nebo takhle, kolik nám toho chybí na ten jerky rack? Protože já jsem jich měl... Počkat, kolik tady máme celkem těch bombardír partů? Nula. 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 Tady máme dva. Takže dva. Slovy dva. Že potřebujeme tři bombardír party. Já si myslím, že my bychom mohli potom zaskočit k tomu keři a když máme ten nůž, což je vlastně něco, co útočí rychle, tak bychom s ním mohli na ty malý pavouky, které jsou v těch kokonech. A tam by se mohly nacházet i ty bombardír party. Takže to by mohlo být fajn. Udělej si lepší brnění. To bychom asi mohli. Hele, není tady, čistě teoreticky, není tady něco jako držák na brnění. Není, co? To by bylo totiž hrozně hustý. Sign frame. Chápeme se, jakože armor stand. Ne. Asi ne. Dobře, nevadí. Protože... Že bychom to měli jako, že by se to prohazovalo, to by bylo hustý. Borůvky máš blízko, k ní se u rybníku, jak je ten baráček a u něj nahoře horní patro zahrady. Je keř. Nebo jako tři a stačí se tam dostat pomocí šikmé střechy čtyř lístků. Počkej, a u rybníku. A rybník je...
Rybník je tady. A domeček. Je. Co je tamhle? Nevím, netuším, uvidíme. Tak, je to držák brní, jen ho ještě nemáš, ale ve hře. No tak nice. Dobře. Chtěl bys do Dubaje? Jako jo, chtěl bych. Ale asi to nehrozí. Já si budu muset zvyknout na ten štít, protože já přes ní prd vidím. Ale dobrý, hele, tohle všechno jde. Já se akorát teďko nemůžu vyspat a začíná se stmívat, to je trošku problém. Jde ochočit Afida? Jo, jde. Přesně tak. Zároveň, když ho nažente do vaší bejsky, tak by vám měl dávat epidiu, nebo co to bylo? Je taky pravda. Nemáš ten padák? Správně, děkuju. Děkuju za připomenutí. Padák bych si určitě měl vzít, tak si tady vezmeme jeden čistý, tak. No vidíte, úplně bojovník. No a s tím brněním, já přemýšlím, jaký brnění si potom udělat, protože tady máme potom jako dvojkový, že jo, tady máme bubble helmet. Tohle to vůbec nevím, kde se to. Jo, to je pod vodou, tohle získáme pod vodou. A s tím potom budeme moc asi líp dejchat. OK. A tady to potom svítí. To je taky něco, co by bylo cool, ale musím na to zabít světlušky a glow goo a berry leather, to ještě ani nemáme. No a pak je tady spider hood. Ta nám přidává regeneraci a to je dobrý. Má docela dost defense. Akorát bychom na to potřebovali ještě jeden spider fang, čili zabít dalšího wolf spidera. A tady máme spider shoulder guard a ten dává to samý, no. Ale na toho nepotřebujeme ty kusadla. Na to nám stačí berry leather. Tyjo, z čeho se dělá ten berry leather? To se dělá... nevážně, z čeho se dělá ten berry leather? To... Ve workbenchi. Asi jo. Tak když si vezmu ty borůvky, ty čanky borůvek, co jsme našli na naší výpravě, tady to. A udělám z toho berry leather. Akorát potřebujeme 3. Aj, chápu, proč jste říkali, že si mám udělat ten drying rack. Dobře, ale máme teda jeden berry letter, to je dost málo, no. Jaj. ale dobře, tak to budeme potřebovat víckrát. Pak jsou tady spider nipet, to je to samý, takže vypadá to... Tady jsou mé ploute. Vypadá to, že budeme potřebovat akorát spider chunky, které jsou relativně v pohodě, protože ty získáme z... Orb Weaveru a už jich máme 28, takže to bychom na to měli mít. A na ten Spider Hood budeme potřebovat akorát ještě jeden Spider Fang, to znamená ještě zabít jednoho pavouka. A budeme mít docela dost dobrý brnění. Což má víc brnění než třeba tenhle ten Acorn face mask. Nice. Uslyši na tom reku? Jo. No dobře, hele, tak postupně. To znamená, že kdybychom teďko navštívili ten... keřík, zkusili rozmlátit ty pavoučí vajíčka, probujeme se s pavoukama a zkusíme najít nějaký bombardier party a z těch bombardier partů potřebujeme 3, tak bychom udělali ten drying rack a potom bychom se vypravili na ty berry a udělali bychom si pavoučí brní. Zní to jako dobrý plán? Armor ten se já skleje? Fakt skleje? Počkej, mám já vůbec... Klej jsem tady někde měl, ale já ho nemám chápu, no tak jo. Tak tím pádem se vzbudíme v 5.37, to už jde. Mouchy ukáž? Já jsem nekoukal na mouchy. Pravda, no. Děkuju za zprávu, to já jsem... Tak nestihl přečíst. Bum. Jsou tady, hele. Jsou tam a čekají. Bojí?
Ty jo, hele, ale tak tohle je dobrý. Tohle se mi líbí, protože tady se nám fakt ty mouchy zasekávají. A my je můžeme takhle... A, pojď sem. My je můžeme takhle zkosit. To je dobrý. Tak. Hele, tak jako farma na jídlo muší, tak... Musí to být, Marišo. Se líbí, jak prostě spadnou k zemi. No tak jo, tak tohle je dobrý, hele. Tak tahle ta platformička se vyplatila. Jo, ale už je tady 252 lidí. Ty brjo, vážní přátelé. Já jsem říkal, že když tady bude 300 lidí online... Takže půjdeme na Beručku. Tak to nás taky ještě čeká. Každopádně Luliku, děkuji za nový top do nejdnešního streamu 399, děkuji moc. Dobře. To si na video ještě neměl, to je pravda, no. A Luliku, děkuji za 399, čau, jak se vede, jak se máš, vítej. Sláva pavouku a jejde. No ale budeme jim pavoučí první. Světlo, OK. Vyber si kombinaci 3, 2 nebo jednoho. Jedné barvy. A já to tady nastavím za sebe na svých kletkách. Děkuji moc, Luliku. Pošlete Lulikovi spoustu srdíček do chatu. Děkuji, pane. Tak, mám dneska narozeniny, dostal jsem Subnautiku, je to boží. Hej, všechno nejlepší, užívej Subnautiku, jo jo jo, je to tak. Zelená, please, všude zelená. Tak jo, hop, hop. A hop. Hej, Monika, je tam všude zelené. A ono se to tak jako hezky hodí k tomu grounded, co? Tak jo, poříkáš vážní přátelé, a jenom, nejenom přátelé. A co bych měl říkat? Drazí. Sláva pavoukům. Vážní přátelé, mi přijde takový cool, takový jakože, takový stylový. Luliku, děkuji moc. Děkuji moc. Sláva pavoukům se, no, se uvidí, ale uvidíme, jo? V té hře asi není změna ročních období. Ty brdě, to netuším. To netuším. Ale, to co tady v téhle z té hře je... Tak tohle to. My ještě nemáme tým Bombardier Party, takže tohle to bychom normálně usušili, ale nebudeme to dělat. Půjdeme teďko tam. Tam strašá. Půjdeme teďko oskenovat ten klej. A pak bychom pomalu začali pracovat na tom pavoučím brnění. Já bych si na každé video vybrat nějakou ikonickou barvu. Já to nechávám takhle, když si někdo vytočí ty barvy, tak že to může nastavit. Co tady nějaký questy? Spiderfang Dagger máme vycraftit. OK, to jsme ještě nekraftili. A tohleto... Co? Tohle se nám zvýší max život? Toto zní hodně dobře. Ale já chci tohle. Berry leather. Vyzkoumat. Raw science. Můžeš odkonovat tu Rotten Red End Club? Jo, to je pravda, no, to jsem si měl vzít. A příště, děkuji za tip. To máte pravdu. Tak, armor dummy je tady, opravdu. A repair tool. Tyjo, repair tool, to je dobrý. To se nám bude hodit. Za chvíli by ti stejně došly barvičky, aby si zabarvil studio. No. Ale jo, všechno. Nebojte se, všecko bude. Tak, zkoučím si to uložit a vydali bychom se k tomu... Jo, tady je těch apidů. What? Což je to právě řekl? Řekl, že tyhle stimšice jsou lízátka přírody. I am not sure. další věc je ale, že to pavoučí brnění budeme muset opravovat pavoukama, jo? Což... No nevím. Bude zajímavý. Tak, každopádně, pojďme tady uložit toto. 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 No a asi i houbičky, protože si sebou nemusím tahat, když máme tohle to jídlo. Takže tak. Ten meček vizírku vpravo, nad ním je jako další část zahrady a tam jsou borůvkové keře. V tomhle jezírku.
Já tam žádný domeček nevidím. A nebo nějaký jiný jezírko? Nevím. Nevím už. Borůvkový keře, kde jsou borůvkový keře? Tamhle vidím pampelišky. Netuším, tak jsem už jenom slepej. To je jedno. Jsi pán všech brouků? Přesně tak. Au. Hele, jdeme vyzkoušet nové zbraně, štít, nový luk. A tak, mimochodem, 261 lidí, jo? Už se blížíme k té 300, a když to zvládnete nahypovat tu 300, tak půjdeme na berušku. Co to tady, tohleto? To je normální šutrák. Tak já si nejsem úplně jistý, jestli ty šutráky jsou vždycky normální a jenom v určitých místech jsou ty nenormální. A nebo jestli je šance, že se tady normálně vyskytne nějaký ten marble nebo něco jiného. Můžu na to koukat. Beblet. Jeble beblet. Tak. Každopádně, jdu já správně, jdu já rád. Tamhle je bombardýr, mimochodem, jo? Jich potřeba tady, jo, já tam mám stejně. Hele, na tyhle ty bombardýry, já jako nevím, no. Jako nevím, no, hele, mohl bych ho třeba zkusit, když bych vylez sem nahoru, na ten bodlák. Protože tak či tak ty bombardýr party potřebujeme, že jo? Takže já zkusím vylézt někam, jakože hodně nahoru. Aspoň vyzkoušíme ten nový luk. A zkusím vylézt někam, aby na mě nedostřelil. Ne, ježišmarja, teďko neukládej hru. Oh, tam je souboj berušky a bombardýra? Výborně, já zblajznu odměnu. Ale to podle mě vyhraje beruška. V této hře jsou silní bossy jako Black Widow, je Spider a Direktor Šmektor, co je robot? Direktor Šmektor. Krásný nick. No. Tak se povražděte, já to potom polútím. Bylo by fajn, kdyby ta beruška zabila toho Tyrita, protože pak bychom tu berušku nemuseli zabíjet. Jo? A jako mohli bychom. Střílej. Já asi jakože střelím do obou. Jo. Ty, ale ten luk je fakt dobrý. Ten luk je fakt dobrý. Ale ten luk taky budeme muset opravovat pomocí části z pavouku, že jo? No hele, když už je takhle nahitovaná. Tak dobře, pojďme na to. Víš, co by bylo hrozné, kdyby v Grandi byla sezóna Lionok? Co je Lionok? To jsou klíšťata. Jak netrefil? Co netrefil? Já myslím, že tohle je záznam. Ne. Toto je loživě. Tak. Já to jdu dokončit, aby se nám zase nesekla a nepropadla podlahou. Tak pojď. A máš to. Zabili jsme berušku, vážní přátelé. Ty brďo, hustý. Bombardíren. Dostali jsme jeden part, takže už potřebujeme jenom dva party těch bombardírů. Tohle to je nice. Tady máme ještě Apida, ještě tady máme tyhle ty. Timbrtlíky. Co je tady? To je prostě jenom díra. Nebo... Tady je něco schovaného. Ale dobrý, hele. Zatím dobrý. Kudy? Kudy mám jít? Tam tudy mi. Tak, sem. Dobře, tak jdeme. Tak jo, hele. Au, vážní přátelé. Nice. Tohle jsme hezky využili. Vyzneužili. Mám pocit, že ten luk má i větší damage a rychleji přebíjíš. Je to možný, no. Jako damage určitě má větší, ale to rychlejší přebíjení je taky asi možné. Tu.
Tak. Neignor mě, dobře. Sice jsem od tebe ještě neviděl ani jednu zprávu, nebo jsem si ji spíš jako nevšim, takže se ti omlouvám, jo? Ale... Pokusím se tě neignorovat. A kdyby na tebe spadla sněhová vločka, nebo by pršelo, kdyby na tebe... No, jako jasně, no, to by bylo docela drsný. Tak, a já ale potřebuji jít tady, tudy. To jsem se zase trošičku vydal špatným směrem. Já bych jako nerád, kdyby mi tady něco snědlo, jo, tak jako koukám pod vodu a budu doufat. A tady jsou vlastně ty komáři potom. Hele, tady je voda. Nice. Můžeme se napít. Tak. Dobrý, jak je na tomto jídlo mimochodem naše? Inventorář. Jo. Dobrý. To jsi dnes jedl? Já jsem měl dneska domácí burrito, jsem si udělal. A k snídaní jsem měl toasty, myslím. Co jste jedli vy? Kvašení, přátelé. Už jenom 5 lidí? Oh, nice. Dobře, vážní přátelé. Pojďme, už jenom 5 lidí do 300. Tak a my jsme tady. No, což mi i připomíná, že bychom vlastně měli a mohli tady skopnout nějaký ty berušky, ne berušky, borůvky. Nějaké bobrůvky. Šmorůvky, tam je nějaká kazeta, tam já si asi potom půjdu vypravit na video. Mimochodem je potvrzené, že Grounded bude mít vlastní seriál. Seriál? Super, jo. Hustý. To je cool, to je jako regulárně cool. Já tudy asi nevylezu, co? Ne, tudy ne. Dobře, tak pojďme tudy. Tak. Tu. Jeden člověk? Máme 300 lidí? Já tady vidím 292, vážení přátelé. Musí to být oficiální. Já zkusím tamhle na tu borůvku. Jo, takže, hele, jdeme sem na borůvky a jdeme sem na bombardier party z pavoučích kokonů. Kokonat. Ne, a se rozbila. OK. Tak, pojďme tady, opatrně. Pojďme tady ještě na nějaké borůvky. Tamhle vidím jednu velkou borůvku. Pomoc. Super. Tož udělám tohle. Tak to spadne. No tak nice. Tak jo, tak já bych možná teda v tom případě asi teďko slezl dolů. Ojejda, tady jsou pavouci. Já bych teďko asi slezl dolů a sezbíral ty borůvky, než se dostanu někam dál. Protože pak bych se zase musel vracet. Chtěl by se mi zvracet. A čekala by mě operace. Dobrý. Parašutrista. Parašutrista, šutrák. Nice. Dobré, tak akorát teda teďko doufám, že tady nejsou pavouci. Chopen. Dobrý. Tak, výborně. Ty, ale dobrá sekirka. Beričanky. Kde pak je ještě nějaká borůvka? Jsme schazovali 3, pokud se nepletu. Ta bude někde tady vepředu. Nebo ne? Tady je podezřelý ticho. Já mám také pocit, že tady chodili pavouci, ale nejsem si tím moc jistý. 300 bylo? 300, vážím přátelé, bylo tam opravdu 300. Pojďme tam dát 300. Chci tam vidět tu 300 nahoře. Pojďme ještě pořádně nazdílet. Tamhle jsou bombardíři. Tak já nevím. Tady je larváč. Jasně, to s tím se teďko nechci úplně kamarádit. Ale on se chce kamarádit se mnou, chápu. Tak pojď. Jo, on útočí vlastně dvakrát. Musím si pamatovat. Neutíkej. Do zadku. Tak, máš to.
Tyhle ty jsou dobrý tou palicí. Tyhle ty jsou třeba na dvě, tři rány tou palicí dead, ale tenhle ten nožík nemá tak velký damage, no. Nevadí, nevadí, hele, jdeme nahoru. Co to je? To je párek v rohlíku, super. Kde je ta borůvka, ale ta jedna? Já bych chtěl ještě tu borůvku, já ji budu potřebovat hodně. Tu. OK. Na úplně levé straně hedže, pohled z mapy, je na zemi něco super, najdi to. Já se tam, jestli myslíš tady, tak já se tam chystám na video potom. Takže nebojte se, půjdu tam, všecko bude. Hele, fakt nevím kde, počkat, tamhle je další borůvka, my jsme mohli zajít pro ní. Tady, ne? Tak. Dobrý. Pojď sem, borovica. Tak. No a vyjde. Dobré. A teď tam akorát vylezeme znova. Dobře, borůvky teďko máme, o ty se nemusím starat. To bylo jenom proto, aby jsme se potom nemuseli složitě vracet. K hodnotám minulý generace. A nakonec v rámci team buildingu všichni společně hodíme ručníky do ringu, nebo tak nějak. Tak. Na co jsou borůvky? Dělá se z nich kůže. Ačkoliv to divně znít může. Tak pojďme tudy. Takový parkour vždycky po těch větvičkách. A jo, jdeme dobře. Přijde dopis Nakašim, o jakém dnešním hvězu nám povypráví. Co byste chtěli vědět? Huh? Bom. Ale sekirkou to taky jde a telesta má taky lepší damage, když je trojková. To nezní špatně. Ale já bych to přeci jenom zkusil potom ještě tím nožíkem. Ježiš, ta sekirka vlastně jako nezní jako špatný nápad. V klidu, jo? Tak. A hledáme kokony. Já bych se měl možná trošku vyléčit. V 11. dílu Grounded na 15.30 si nechal sušenku, jdi pro ní. Sušenku? Jakože v base, v laboratoři. To je možný. Tak tam zajdeme. Hele, tohle to hledám. Tohle to potřebuju. Okej. Okay. Oni jsou tak malí, že je nemůžu trefit. Listen, jo? Tohle není vůbec pěkné. Mě fakt nejdou trefit. Stamina, ano. Jakože by to s ním bylo nějaký jednodušší, se říct opravdu nedá. No. Stamina. Naplníme staminu. Tak pojď. Tyjo, naše stran tímhle s tím nožem, to není úplně nejlepší. A já mám plný inventář, super, opravdu skvělý. Já potom něco budu muset sníst. Ale tady máme třeba Ladybug Party, Disko party. No, v tom případě, pojďme se ještě vyléčit. 300, Beruška už čeká, dobře, půjdeme ještě na Berušku, vážení přátelé. Dobře. Borůvky můžeš chodit dolů šípem? Jo. Ale 300, bylo tam 300? Yes, vážení přátelé. Pojďte ještě hypovat. Můžeme tady zkusit ještě dát těch 400. Hej. A že by tam taky jako byly nějaký ty věci, co potřebuji. Oni mě schodí dolů. Bum. Fuj. To je hnus. Webfiber. Tohle je dobrá forma na ten webfiber, ale já bych potřeboval ty bombardier party, jako nechci jako být nějaký hnidopich, jo? Ale hrozně rád bych nějaký ty party. Tak dáme si
Co? Omeland. Žemland. V tom tunelu s pavučině pavučí boss? Jo, to jste říkali, no. Tam se teda teďko ještě úplně nechystám. Tyhle ty mini pavouci jsou ale otravný. A bombardin party, výborně. Ne, počkej, to nebyl bimbo bambul. Okej. Okay. Doplňujme. No s tou sekerkou to jde líp, jo. Co si budem povídat. Ale... že by to šlo nějak jakože pohodně líp, se říct nedá. Co jsme to našli? Stingbug gas sack. Já. Opravdu skvělý. No. Tak jako budeme pokračovat dál, já jsem si tady uvolnil nějaký místo v inventáři. Tohle jsou ty webfibery, jasně. Chápu. Ten gasek si teda taky nechám a pojďme teda pokračovat dál. Ježišmarja. Hop. Tady je to docela zapeklité. Hop. Bylo tam něco. Okej. Okay. Dobře, na jeden útok sekerkou tyhle ty jdou, ale musí to být ta lepší sekerka, takže aspoň něco. A tady taky nejsou bombardier party. Opravdu žůžový. Počkat, co to je? Inventory full. Pojď sem. Chuligáni pekelný. Dobře. Jau. Jo, ale kolik jich tady je? Okej. Okay. Stamina. Já nemám staminu. Nemůžu utočit. Ty, ale ono to... Jo, takhle, ono když do mě čvachnou a já mám v ruce štít, tak mi to žere hodně staminy. Bombardier party, já je potřebuju. Ale proč mi nejdou sebrat? To netuším. Ale tak použijem tohle z toho. Stingbug party. Aha. Super. No dobře, ale aspoň už tady máme jakože exempláře od všeho možného. Pojď na Wolfíka s lepším lukem. Půjdeme. Udělej si Mosquito Needle, má lifestealing. To zní dobře. Ale... teď napřed musel toho Mosquita zabít. A to já si ještě nechám, to je v pohodě. Pojďme, jestli jsem tady... někde nenechal tu sušenku. Tak to asi nebylo tady. Dobře, jdeme dál. Jako máme plný inventář, ale to nevadí. Počkat, já teďko potřebuji kudy pokračovat. Tady to podle mě nepůjde nahoru, anebo jo? Ne, já potřebuji tamhle. Takže musíme zpátky. Udělej si tam bedny, ať si můžeš vyprazňovat. A nebo tady můžu udělat toaletu, abych se tady mohl Tu kudy mám jít? Tam horem? Možná? Ty jo. Bombardier part z toho nenajdeš? Najdu! Doslova najdu. Hop. Hele, asi jako tudy dojdu, takže v pohodě. Padaj z toho bombardier party, však už nám z toho padly bombardier party. A tohle vede kam? Já jsem tady nějaký zprasený, vážení přátelé. Já potřebuji sem. Tak, dobře. To by šlo. Tak. Když máš dobrou náladu, to ráda vidím a slyším. Ano, děkuji. Gamer skončil sérii s Kelem v Raftu, ozvi se mu, jestli to s tebou nenatočí. Já si myslím, že když to...
Děkuji Ludíku za 75. Pošlete Ludíkovi spoustu strýček do chatu. Tak, inventory full. Kam se to kutálí? Hej, co to je zase za party tohleto? Ty, ale oni mi fakt jako žerou hrozně staminy. Tím, že štítím. Já se jich štítím, vážení přátelé. What? Co jsem to... Co to bylo? Co to bylo za zvuky? Okay. Stamina. Ne, on to škodil. To je ty... Oni mi rozbili brnění a mě to brnění spadlo dolů. To je fakt skvělý. Čeka. No, já si proto musím dojít, protože to brnění jakože chci, že jo? Takže, tady máme inventory full. A já prostě vyhodím tohle, might fus. Drop stack. Tak, děkuju a jdeme pryč. Tak, bombardier party jsme teda jako úplně nezískali, bohužel. Teda, jeden jo, ale to úplně, oh, nestačí. Ale, já nemůžu ani zandat torčku. Já bych poprosil tady si vzít štít, aby jsme neplitvali torčku, děkuju. Tak, pošlete Ludíkovi spoustu srdíček, děkuji moc. Udělej si armor ze žaludů, má to vyšší resist. Jo. Já mám teďko tohle na to nošení, ale tak dobře. Já mám v plánu potom udělat to pavoučí, tak já nevím, jestli má úplně cenu dělat to žaludový. Sušenka v tom bílom staně je nalevo. Jo, takhle. No, tak to potom vyřešíme. Au! Co? To kolik mi sebral života? Jdem do vody? Kašlou na vás, jdu do vody. Chuligáni. Komárský. Tak, tady jsou světlušky. V pohodě. Bude ryb? Nebude ryb. Vy vůbec nevěříte. Ne, že bych sám díval. Tak. Jako ten nůž není asi úplně špatný, ale nedá se říct, že by byl dobrý. A já ho asi nechám doma. Ještě jako poison. Poison nezní špatně. To je jako. Ježišmarja, co je? Larva. Tu. Já si musím dát pozor, protože tady bude chodit Wolf Spider. Toho bych nerad potkal. Toho teda opravdu. Hop, tak a jsme doma. Dobré, vážím přátelé. Jsme doma. Vidíte, jak nám to tady krásně září. Tak. Každopádně. Pojďme tedy. Opravit tohle. Opravit tohle. Tady bychom si mohli uložit toto. A tak, teď si. Tohle dáme sem, super. A já tady nechám ten nůž, protože jako je cool. Oh. What? Počkat, co? Jak payback? Oni na mě jdou jakože pomsta? Tak to si děláte srandu. Co to je?
Já se... sem se nedostanu, že ne? Raid, to je nová věc? Super, to jsem rád. Akorát, že vůbec. What? Co se tady děje? Proč mi do toho útočej? Jděte pryč. Já se vám nechci bejt. What? Oni mi tady dávají pavučiny. Chuligáni. No, jakože... Co, proč tam ten mravenec leze? Co tam jako dělá? Proč tam jako lezeš? Kde jsou ty pavouci? Payback arrived. Jako pomsta. Že prostě na mě budou dělat pomstu? Co jsem jim jako udělal? Payback delivered. Aha. Že to je celý. Takže jsme přežili. Já si teď říkám, jako jestli zmizeli ty pavouci, nebo... Mi tady vytapetovali můj barák. Pavoučinama. Zabil jsi jich? Jo. Akorát, že co? Dělej halloweenskou výzdobu, přesně tak. Přesně tak. Oni mi tady pomohli vlastně. A tohle bylo docela děsivé. A rozhodně bych v těchto případech nechtěl mít. Opravdu nechtěl mít bejsku někde na zemi. Ale vypadá to, že tady ta naštěstí přežila díky tomu, kde je umístěna. Ale teda jakože na mou duši žádná legrace. Ale chytají nám tady gnaty, to je fajn. Tak hele, vezmeme si gnaty. Tady. Papapapipapo. Já to tady můžu jakože to. Zrušit ty jejich sítě. Proč mě zatáhli prostě? Ne. Proč mě zatáhli někam, kde pod tím není nic? Já spadnu dolů. A tam není nic. A tam je pavouk. Tak to se mi jakože úplně nelíbila. Tato věc mě nelíbila. Vyzrušila. Já vám povídala. Ale dobrý. Tak. Jsi nejlepší borec u Grounded. Oh. Děkuju. Tak. Tady mám nějaký roasty. Slyším dole pavouka. A já tady asi nechám vypéct tohleto. Tohleto a tohleto. Teď máme jako nějaký jídlo potom ještě u sebe, k sobě. Jsme najezený, napitý, všechno možný, pojďme se asi vyspat, to je nejlepší, co můžeme udělat. Tak. Až se to stane, tak se běž vyspat, mělo by to pomoct. OK. Zkusí si domluvit s Moonem PvHU. Já bych s ním klidně natočil PvHU. Ej, dáme si tady pečeného. Jaj. Pečeného chuligážníka. Omeland bych měl asi dojíst brzo. A tady to tady uložíme. A pojďme se napít. Tohle je fakt cool, tohleto. Jaxel, mám se v pohodě. Jaxel, vy vážím přátelé. Jaxel, jak se máte? Vždycky, když říká Antrep, tak slyším holy crap. No, to je podobné. OK, takže, hele, uděláme to následujícně. Já tady nechám... Já tady nechám ten nůž. Tě, no, jako není špatný, ale není dobrý. Takže tak, ale...
Vypravili bychom se zpátky. Nebo bychom mohli jít jako na bombardíry obecně. A ty jsou ale taky tady. No prostě potřebuji bombardíry, to je celý. Oskenuji tu Rotten End, Red End Club. OK. Mohli bychom, máme tady víc věcí, které bychom měli oskenovat, takže... Takže toho asi využijeme rovnou. Toto. Ještě jsem se lehl, že jsem to snět. Maria. Tady. Tak, zkusíme to tady oskenovat. Neuděláš si pak lampy na schodech základně? Tady někam? Mohli bychom tady dát nějaký lampičky, no. To není špatný nápad. Tak, tu. Ok. Free maso. Free real estate. Našu se max 140 šípů, ať nemáš proplněný inventář. Ale já mám doslova 140 šípů, teda mám 141, jo, ale to už tak, takový rozdíl není. Tak. Thank you, Daddy and Lost. Ladybug chest platey. Repair glue. Hustý. Brain power, vážení přátelé, úplně mi vyrostla kebule moje. Bratwurst se nám odevknul. Jaja, dubby, das gute, bratwurst, jaja. Přemýšlím o tom megabláznovi, ale musíš počkat, až mi přijdou přímo na brigády. Pohodě, kamaráde. Prostě nic. Dobře, nedostali jsme nic. Ale hele, brain power se hodí. Se hodí. Tak. Zkrém ještě tohleto. Ale potom nám dojde energie. Takže tak. Water tank. Máme water tank. Tohle to můžeme oskenovat potom až potom. OK. Pojďme teda na ty bombardíry. To je jako nejlepší, co můžeme dělat. Co ty tady vyvádíš, chuligáň? Není v tom rozdíl, zabírá ti to akorát další slot, kdybys měl 150, ale 141 vážně? Jako zabírá, no dobře. Máte pravdu. Tak. Dobře. V tom případě, pojďme to tady uklidit. Boom. Já nevím, co s tímhle s tím. Se mi tady zkazí. Vykvasí se mi to tady. Já tolik jako nepotřebuju úplně jídlo. Ale dobře. No dobře, tak já to sním. Aspoň se tady doplníme. Tak. No a dobře, necháme tady jeden šíp, jo? Jeden šíp tady necháme, jo? Jeden. Bum. Tak. Ryb omelant. Ale ne ryb omelant. Já jsem to snědl. Nebojte se. Jsi slyšel v tom filmu Super Mario? Slyšel. Jsem na to zvědav. Máte nějaký oblíbený film, co jste teďko viděli poslední dobou? Já jsem teďko teda vůbec nestíhal koukat na žádný filmy, seriály, ani nic takového, ale zajímá mě to. Tak můžeš tak můžete dát nějaký tip. Nějaký typeček. Počkat! My to tady máme furt naznačený, protože... My skenujeme vlastně ty larvy. To je dobrý. V tom případě jsem ale měl možná to nechat skenovat ty stingbugy. Není tady náhodou ještě nějaký? Košoj. Ale ne. To necháme bejt, to je jedno. Peblet, ok. Au! Ty jodan, chuligáne! Sekírkou na dvě rány. Ta sekera je dobrá, tyjo. Ho. Dark Foxy, čau, děkuji za 50 korun. Pošlete Dark Foxovi spoustu srdíček do chatu. Jak
někdy ten quest tady. Tak. Ahoj, Nakaši, konečně jsem opět zde z práce a podíváš se do jezírkové základny. Jinak to letivo je nadlouho docela na nic. Když si uděláš kladivo druhé úrovně, můžeš vykopat zub a ti si zvýšit množství. Množství šípů ve svém inventáři, fakt? Nice, děkuju. Dark Foxy, děkuji za 50 korun. Hele, do té základny se chystám, ale asi až na video. Jiné šetry máš asi jen v podzemí, je to možný, no. Já mám furt takový trauma, že se mi tady něco vynoří pod nohama. Protože jste mi říkali, že ve vodě jsou i pavouci. A to bych jako opravdu nerad. Jažošmarja, fuj. Jdu do vody. Jau, nemůžeš na mě, jsem ve vodě. Dobrý. Co jsou tyhle sty, tyhle sty? Všechno v pohodě? Všechno v pohodě, jo. Dobrá. Tak. No, tady sice ty bombardíři nejsou, ale já můžu přejít tamhle a tam jsou. A když je nechám bojovat s pavoukama, tak jeden z nich vyhraje. A já můžu dorazit toho druhého. Pro se hlubš pod vodu. No, mně je to úplně jasný, že tam budou nějaký pavouci a já to nepřežiju. A vy z toho budete mít hroznou srandičku. Ti pavouci jsou jen v zahraním jezírku? Aha, dobrý. Tak jo, takže tady nejsou, jo? Tady v lóži. V lóži se neplóží. Tamhle pavouk. No a tady by měly být ty bombardíři. Bukaníři. Tak. Když tak si pust Mandaloriana. Mandaloriana jsem viděl. Obě série. Ten je skvělý. To mám hrozně rád. Viděl jsem už i pár dílů Book of Boba Fett. A je to taky cool. No, občas některé ty scény tam jsou takový zajímavý. Ale to je jenom takovej můj dojem. Jinak mám Star Wars rozhodně rád. Tak. Udělej si grinder. To jsme taky měli, no. Hele, a tady je beruška. Kdyby jsme nalákali berušku na stingbuga. Ne, na bombardíra. Já tomu říkám furt stingbug. Tak bychom měli možná free beruška party. Kdy půjdeš pro Včelové brní? Půjdeme tam na video. Na video. Asi příštím by to šlo. Dokud tady jako hojně využívám tohleto. Každopádně. Hele. Ty už mám oškenovaný. Bombardiáci. Drháme? Kde je ta beruška? Halo? Jdou oba. Super. Nevážně, kde je ta beruška? Tamhle. Dobře. Akorát, že? Viděli jste, jak toto úplně prostřelil tu trávu? No dobře, ale kde jsou ty... Chuligáni. Oni se na mě zase vyprdli. Tak pojďte. Ne. Pojď sem. Jejda. Já tam nedostřelím. Bum. Vedle. Béruško. Pojď sem. Ne tak blízko. OK. A nyní. Po. Hop. Ježišmarja. To mě málem stálo keják. Nebo kohák. Ježiš, au.
Tak ale ta beruška je ale opravdu drsnej bambus. Na mou duši žádná legrace. Už se perou? Už se perou. Tak. Viděl jsi Moon Knighta? Viděl jsem Moon Knighta. Moon Knight se mi líbil. Ten byl v pohodě. Udělejte svou magii. Já bych zkusil, protože ta peruška by měla vyhrát s převahou. Maria. Tak bych zkusil potom nalákat ještě toho druhého bombardňáka. A ten by jí mohl ubrat ten druhý zbytek života. Jakože tenhle jí ubere tak půlku. Aspoň z toho, co jsme tady minule... viděli? Hele, už jde! Už je tady. Kam koukáš? Prostě tady doslova vraží tvýho bráchu. Aja, víš to... Asi tak. Dobře. To by šlo. Akorát jsem teda doufal, že ta beruška přežije. Tak. Beruška taková krásná, zároveň taký predátor. To jo, no. Vepřelec versus... On uhnul. Vidíte? Teď by se mi hodil ten jeden váš šíp, jo? Ne. Listen. Jau! Tak to ne. Kolik dávají damage? Já se ani v trávě před nima neschovám. Ne, lítej za mnou. Já ho slyším za sebou. Já ho slyším. Chuligáň. Starýho člověka. Tak, pojďme se napít. Dobrý. Ryb na keč. Hej. Vy mi vůbec nevěříte, vážní přátelé. Já jsem na vrcholku potravinového folie. Jaha, počkat. Já nemám tohle. Proč se mi rozbili kaťata? Protože já jsem je neopravil. Takový velký šéf a bojí se komára. Já se ho nebojím. Já před ním pouze utíkám. To je pouze taktický ústup. No... To ten bombardér. Tak jaj. Toho Boba Fetta si pust, protože tam je hodně o Mandaloriany. Jo. Hele, je to v plánu, akorát, já jsem na tom s časem tak jako hodně na prd. Co by se stalo, kdyby vystřelil po té vráně? Myslíš, že by to vůbec cítila, když je to tak pidí šíp? Asi ne. Podle mě s tou vránou asi nepůjde bojovat. Si myslím. Doufám. Uvidíme. Akorát, já bych fakt jako nerad potkal toho komára. Jelikož. Je. To je tady šéf. Já jsem tady šéf. Já jsem šéf! To vidíš, chuligány. Tak. Hehe, netrefil se. Jo, nemám staminu! A máš to. A ještě ke všemu, Lukáš Klemon se přidává mezi naši členy. Víte, vaši přátelé, já vám říkám, že jsem šéf. Velký šéf. Tak, Lukáši, děkuju za tento oslavný vstup do našeho, mezi naše členy, do naší armády. Děkuju moc, pošlete mu spoustu srdíček do chatu jako poděkování a přivítání tady u nás. No a děkuju, moc si toho vážím. A ty se potom taky, až budeme hrát Eggblock, přihlaš o svoji vlastní slapičku, dostaneš ji tam. No a děkuju. A už bude nový alert. A... To nebylo arabsky. Ježíš,
Mrkněte, jak málo mi zbylo. Beruško, zachraň mě. Dobrý. Já kryp na kaši. Čete! Vy mi vůbec nevěříte. Jeden nový alert tady z téhle z té hry už máme. Ale já si nepamatuju, na jakou částku jsem ho dal. Je to vypsaný v popisku s otazníkama, ale... Nebo není? Na Twitchi to je minimálně vypsaný s otazníkama. Nový alerty. Já jsem přidával pár nových alertů, ale... Ale... už si nepamatuju, který to byl. Jsi na Instagramu, poslal jsem ti fotku. Hele, teďko ne, při streamu tam nekoukám, ale děkuju, mrknu na to potom. Děkuju. Tak. No dobrá, hele, tohle jde jak na to, že nemáme to holínky. Tak, pozdrav mého bratrance Ondru. Čau, Ondro. Tak, tady máme peblety. No hele, dobrý. Měli bychom mít dostatek těch bombardýr pátů. Mech máme pět. Co jdem domů? Kašlu na vás, jdu domů. Ale tudy to půjde přes smrot, ne? I když možná ne. A tady jsme ještě nešli. Tady jsme ještě nebyli. Já bych teda jako opravdu nerad nalákal nějakýho toho komára, protože oni dávají strašný pecky. Takže teďka ty dropili tři kusy. Tak to je nice. To je konečně dobrá zpráva. Tak, dobře, pojďme tudy. Tady budou nějaký bambusáci, ale to nevadí, to proběhneme. Teda pokud nám nedojde stamina, že ano. To je v pohodě. S tímhle si poradíme. Ha, s tímhle si taky poradíme. Se vším si poradíme. Všecko bude. Pohodinda. Tak. Vrtí se někdy ke scrap mechanikovi. Má tam být nějaký update teďko. A jestli se bude týkat survivalu, tak určitě se vrátím ke scrap mechanikovi. A dojde na kaši, let's go home. Přesně tak. Jsme doma, vážní přátelé. Vy jste mi nevěřili, ale já jsem to přežil. Oh. Tak. Dobré. Čímž pádem můžeme vycraftit tento bambulát. Tak. A dáme ho... Tak, tady ho dáme. Tady ho dáme. Tak se mi to líbí. Takhle je to pěkný. Tak. No a tam na to můžeme umístit toto a toto. Vyvěsíme tady mouchy. Tam se vejdou jenom tři. Sežral Spartan na kaši, přesně tak. Já jsem takový to dítě, co ty Spartani zahodili ze skály. Tak. Zkus trefit bránu. Nebudu trefovat bránu. Když mi to tady rozbila. Hele, pojďme pozbírat tohle a já zkusím tam dostavit dole ještě tu plošinku. To tam máme taky rozestavený a to se mi nelíbí. Tady. Jedno prkno by tam mělo být, takže to akorát vyjde. A, kde tady máme? To je dobrý. Tak. Ty jsi měl udělat trošku Garden Sweet Garden. Nice. To by bylo stylový, jestli tady taková je. Tak to někdy potom uděláme. A... Víš si ten grinder? To bychom mohli, hele. Grinder. Grinder se dělá z čeho? Z petalů. No, každopádně, určitě si musím jako první věc opravit tohleto. A... Já se nám zkazí jídlo v inventáři, tyjo. To je škoda. Ale nevadí. Tohle to tady necháme. Já bych si potom v tomhle tom měl udělat nějaký pořádek. Nejde to nějak jakože... uspořádat? Ne?
Dobře. S full narančím brněním tam na tebe nebudou útočit, budou tě brát jako jednoho z nich. A v tom bráněšti. Jo. Tak. Dobře. Vážím přátelé. Škoda. Vyrob si dvojkovou sekerku, mám ji v ruce. Mám ji v ruce, vážím přátelé. Já jsem si chtěl udělat to pavoučí brnění. A.K.A. vlastně můžeme tady vyvěsit ty borůvky. Ha? Že? Jo. Je to tak. Hohoho. Vypadá nechutně. Ale bude to chutný. Tak jo. Dobře, takže v tomhle tom potom můžeme dělat ty borůvčí kůže. A z toho potom uděláme to pavoučí brnění. To nás ale ještě chviličku... to nám chviličku ještě bude trvat. Možná bychom mohli udělat dva ty sušáky. Vyvdou si povedal, že budeme robit parkour na Rosience, který je v tom křoví. Možná. No tak jako dělali jsme tam parkour, že jo? Tak. Dobře, co teda uděláme teďko? Vážení přátelé, já bych mohl zkusit udělat... Ono se nám stmívá. To není úplně ideální stav. Ale mohl bych zkusit. Tohle je takové trošku... dalo by se říci... nebezpečné. Ale pojďme zkusit tady udělat zeď. Stem wall, tak. A já to počkat, ne, já udělám ještě. Já, jakože měl bych pohnout, jo? prčit? Já to nestihnu, oni se zbudějí. Tak. A tak. Bum. Tak. Doorframe. Gimme. Bude to stačit? Nebo to nebude stačit? Počkat. To jsou dveře? Nebo to je to... Když tam radši dal tyhle cty, to nepomůže. Tak co když tam prostě dáme jenom tyhle cty zdi? Co? Pomůže to? Já jako zkusím to. Tak, tohle z toho odneseme. Joj. Tak, dobrý. A buď je tím hodně naštvem a přijdou nás zabít. Nebo ne. A uvidíme. To není dobrý nápad, obejde to druhou stranou a pak se vrací a asi se ti tam sekne a nepůjde spát. Blbý. A... Co když to zahradím i tady a on bude prostě chodit jenom dozadu. Riskantní. Ale zkusíme to. Tak. Pak se divíš, že na tebe útočí. Doslova jsem tady nikomu neublížil. Teda až na ty lidi, ze kterých mám tady... zkažený maso. Dobře, tohle se tady uložíme. Tak. Uklohníme.
No. V pořádku, vždycky to můžu rozebrat a udělat z toho dveře. Nebo přidat tam dveře. A třeba budou chodit dozadu. A tam je mi to jedno. takže tak, no. No. Pracuju na hře pro Nakashiho, jak je dáme obleček z granulit pro slepičku. Hustý, dej tam všechny. Dej tam všechny a udělej, aby šli vybírat. A abych si je musel kupovat. Jako, takhle, je tma? Bude raid Wolf Spiderů? No to ani neříkej ze srandy tohleto. A já to obejít můžu vlastně, ne? Jako čistě teoreticky. Já si tam pojím trošku. Ale, dobře. Fiat punto. Tak. Oni ještě spí? Já si říkám, jestli se tudy jako protáhnou. No my tady projdem. Ale uvidíme, doufám, že ten pavouk ne. A že to potom obejde. No, dobrý. Uvidíme. Tak, já myslím, že jsme tím dneska zase značně pohnuli. Co ještě dneska stihneme? Mohli bychom možná ještě trošičku tady rozšiřovat, anebo ten grinder jste mi psali, co? Já nevím, jestli mám ty petaly. Garden page jsem si chtěl taky udělat. To jsme měli. To bychom měli. Crude droopy, to můžeme udělat. Víc jste mi si vezmu Acorn Top a Spoiled Meat, není problém. Acorn Top. Tu. Tak, teď si vezmeme jeden. A uděláme si teda ještě jednu zahrádku. 2, 3, 4, 5, 6. Mouchy tam máme. Všechno super čupr. Super čupr lálový. Tak. A hele, pojďme teda asi čvachnout nějaký mouchy. Když tady teďko jsou. Tohle se mi líbí, protože my ty mouchy můžeme potom... Hej, hej. Zajímavé. Je potřeba, aby přiletěli sem. Abych to nemusel potom ještě rozšiřovat. Já na ně takhle bohužel nedošáhnu. Čistě teoreticky. A počkat, ale už tady jsou. A jedna rána se kirkou. Ideální vážní přátelé. Vidíte? Farma Nagnaty. Úplně super žůžový. Super žůžový vážní přátelé. Za mě cool. Za mě fakt cool. Stane se to, že vyleze vzadu a vracet se bude tou dírou, co si zastavil a tam se ti sekne? No. Když se to stane, tak to bude blbý. A když se to nestane, tak je mi to jedno. Tak, nebereme tady. Dobrá, jsme najezený, napitý, všechno máme. Všechno bude. Už to je hotový? Nebo to ještě bude trvat? Tak ještě to asi bude trvat. Já nevím, jak dlouho trvá tohleto. Ty petaly máš? Asi jo, no. Asi, moment. Nevím, jestli mám tři, vím, že nějaký tam byly. Určitě. Počkat. Kde máme ty petaly? Víc jsem je tady měl? Já bych měl udělat nějaký pořádný... Haló? Jak to, že tady slyším toho pavouka?
Nebo je taky možnost, že to třeba úplně jako přelezli. Těžko říct. Tam byly 4 kapky? Jo, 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 4, no. Dobře, jdeme najít ty petaly. Moment, já se jenom vysmeknám hned sem tady, jo? Vážení přátelé. Tak jo, jsem tady. Bylo by dobrý, kdyby ti udělali subnautice easter egg. To by bylo skvělý, ale... asi... to úplně nehrozí. Tak kde jsou ty petaly? Tady. Ale my máme jenom 2, totiž... no, to je blbý. To... v tom případě není úplně ideální, no. Co ty gnatrousty, tyhle ty? Já to asi tady prohodím, já je tam nechám vařit. My to jídlo teď jako máme docela v pohodě, když ty mouchy jsou tady dole a nazbíráme si je, tak já to asi jako nemusím úplně tak moc hrotit. Tohle je prostě ultimátní ta epejska. Zdravíčko pane kuře, čau. Čau, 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 čau. Dobře. No vida. Takže petal nemáme, ten by se museli někam k rybníčku. Támhle třeba. Ale... no, situace s pavoukama... se uvidí. Časem. Džerky se nekazí a stakují se. To je dobrý. No, takhle. Já až nafarmím zase nějaký bombardier party, tak já si tady zase nějaký ty sušičky udělám. Škoda, že se na to dají dát jenom 3 věci. Já tady furt slyším toho pavouka. Nebo něco tady slyším. Ale nevím kde. Okej. Okay. Teď se to seklo. Hej, proč se mi to seká? Vyspí se, není nic vidět. Jo no, koukám, že se mi seká stream. Sorry za to. Tu. Už OK. Hele, já nevím, proč se to seká. Netuším, omlouvám se vám za to. Nějakej... problémek tam je. Nejspíš v internetu. Jak si zapamatuju, jdem na Kašio, hledej slepičky a ta, která bude mít jeho merch, tak to je real fanoušek. To je pravda, no. Zase lagy. Jo, teď nevidíte vůbec nic, no. Pardon za ty lagy, tyjo. Ale tak my už stejně budeme pomalu končit. Vypadá to, že žádnej pavouk se nám tady neseknul. A no, tady taky nejsou. Ale a to nevadí. Ale uvidíme, jak to půjde s tímhle tím. Tak, dobře. Já nevím, proč se to laguje. Netuším. Lagy jsou. Hele, víte co? Nevím, jestli mě slyšíte. Vidíte? Každopádně. Plynovou masku si uděláme, to jo, to je jasný. Nebojte se. Ale my už stejně budeme pomalu končit. Takže. Sejdeme se na Twitchi a tam budeme pokračovat ve streamu. Doražte na Twitch. Já se tam jdu přesunout. A odkaz na to máte případně dole v popisku. Nebo na spamovaný v chatu, někde tady. A sejdeme se na Twitchi. Tam to doufejme pojede mnohem lépe. Takže tak, já jsem spokojený s dnešním progresem mimochodem. A uvidíme, no. Není to určitě tvoje chyba? No, snad. Snad, no. Zmáčkni B. B? Oh. Aha, hustý.
To je cool. To je cool, tohleto. Co stojí tohle? Clay, Spriggy a Crude Rope. OK, dobře. Dobře. Tak jo, hele. Já jsem spokojený. Jsem najezený, napitej, pojďme sníst tohle z toho, co se nám kazí tady. Tak. Výborně. Slyším i vidím. Dobrý, tak jo. Tak jo, vážím přátelé. Pojďme se přesunout teda teďko na Twitch. A budeme pokračovat ve streamu. Stejně už bychom se za chviličku přesunovali. Takže máte všechno. Odkaz v chatu. Dole v popisku. A uvidíme se tam, jo? Vážím přátelé. Jo. Yeah. Vypadá to, že něco se pokvasilo. Hezké. Hezké. Velice hezké. Tak jo, uvidíme se na Twitchi, zatím se mějte. Čau, čau.